slyšeli. Výstřel z děla, věřím, že jste měli všichni zacpané uši otevřené. Konkrétně západní a východní, uvidíte tam ukázky výcviku zacházení se zbraní. Vidíme tam i různé sečné zbraně, pojďme si představit. Branci, aby posílili vlastně své šance, kam jsou vyzbrojení klíčovými. Znamená to není hvězda. Jiné nepříjemné, protože je to klíčová zbraň, která je vlastně chrání toho držitele a držící nepřítele od těla. Ale rozhodujícím faktorem je i palebná převaha. K tomu samozřejmě máme i palební prostor. Uvidíme za chvíli, jak odpoví císařské vojsko, jestli použije dělo. A to jenom jako jistý. Uherský! No zatím vidíme takové menší osobní střety mezi císařským vojskem a uherským vojskem. Jardo, co vy na to říkáte? Myslíte si, že jsou lepší v osobních střetech, když uhři anebo císaři? Ale jak říkám, disciplína a lepší a větší, takže zatím dávám větší šance císařským na vítězství. Já rozhodně taky dávám větší šance císařským na vítězství. Doufám, že i vy, diváci, můžete klidně povzbuzovat fanit, ať už jedna nebo druhé straně. Uvidíme, kdo dneska tady zvítězí a kdo hlavně bude vítězem. Císařské vojsko má palební převahu, protože má na kopci dělo, které chrání od útoku uhrů. Proti sobě teď stojí několik střel od už, ať už císařů nebo uhrů. Pojďme do nich, pojďme! Jen jindejte! Jen jindejte!
Nevítejte, víte je! Vyprovaně, odhraduní, pobíte! Odhraně velkou šanci! Uvidíme, kdo z nich zvítězí, jestli Uhři anebo císaři. Takže ty plukovní děla, které se byly na bojišti, opravdu zvedly a taky způsobem tu.